Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro. Televize z vašeho regionu. V rámci hudebních pátků v renesančním dvorku tentokrát vystoupili Dáša Zázvůrková, Petr Macháček a Jakub Šafr Trio. Petr Macháček zaspíval písničku k svátku jedné z přítomných divaček. Můžete hádat, které. Tak všechno nejlepší svátku, taky. Lidi na pokyvenci. Ano, máš stejný, Tereza Helena, tak krásně. Dobrý, tak já to zkusím. Chcete vidět více reportáží z vašeho regionu a nemáte kabelovou televizi? Nevadí. Televizi Film Pro můžete sledovat i vy. Na počítači zadejte adresu www.filmpro.cz a můžete se také dívat. Tato televize je dostupná všude tam, kde je internet. Vysílání můžete nalézt dokonce i ve svém mobilním telefonu. Vše je plně zdarma. Zprávy z vašeho regionu. Televize Film Pro.